čtvrtek 5. března se ve Velkém sále Domu kultury Bílovce uskutečnila premiéra divadelní hry Doba kamenná. Pohovořil jsem s jediným všemohoucím a vševědoucím, jak jste jistě všichni viděli, a ten mi řekl, že naše motivka je právě zde. Po historických freskách bíloveckého kronikáře Zdenka Kuchty a pohádkových příbězích se soubor rozhodl zahrát něco pro dospělé diváky. Z mnoha scénářů, jejichž děj se odehrával v současnosti, si režisérka Inka Mlčůchová vybrala příběh z doby kamenné. Dle slov režisérky byla Doba kamenná obtížná hra a soubory s přestávkami nacvičoval téměř celý rok 2014. Hra byla náročná i na kostýmy. Obléknout 14 herců do historických kostýmů nebylo jednoduché. Základ se objednal na internetu, zbytek si každý dodělal, jak se dalo. Totéž platilo o kulisách a rekvizitách. Před premiérou pro dospělé diváky soubor sehrál tři představení pro školy. Po úspěšné domácí premiéře se soubor chystá také do okolních měst.